právě Masarykovo nádraží, ale tady dnes naše cesta rozhodně nekončí. Naše cesta začíná ve vojenském prostoru Milovice a tam uvidíte to, co jste ještě neviděli. Vyjíždíme z Masarykova nádraží a cena jízdenky nás vyšla na 122 korun. Jsme dva, tak se to rozdělilo na 61 korun pro každého. Je květen a za rok to může být celé úplně jinak. Tak jsme konečně dorazili na nádraží do Milovic a nyní se chystáme na hlavní náměstí. Právě se nacházíme na náměstí 30. června v centru Milovic. Jak můžete vidět, to jsou budovy zrekonstruované. Dorazili jsme na milovické letiště, které se kdysi plně využívalo. Dnes již však slouží pouze pro soukromé účely. Vidět ji i nedumal, že střečí s ní na frontě. Asi 15 vojáků. 60 letadel. Lítalo se tady ve dne v noci. 28 ještě. Byly tady MiG-15 a Iljušiny 28, bombardéry. 14. Il-14. Takže byl výcvik 21. A 19. Takže vy jste teda bývalí piloti? Ne. My tady sloužili jako základňáci. Bylo to zajímavé. Tak jsme se na to přišli podívat. Hodně jsme bránili socialismus a tak, jak to dopadlo. Že? Je to tady spustošený, všechno zničený. Co tady ty Rusáci přistavili, to tady nebylo všechno, tady ty úly a to. A těch budov moře nastavili. No to je tak, myslím. Co jsme se procházeli lesem, jsme narazili na panelák. Jsem na tom grafickým tom. V pokoji, kde se právě nacházíme, můžeme vidět krásnou nedělní poezii. Můžeme zde vidět krásné tapety s dobovými novinami, krásné znaky, jakousi ruskou azbuku, nebo dekorativní dětské tapety. Jednalo se pravděpodobně o dětský pokojíček, z kterého můžeme poznat, že moc velký nebyl. Zhruba před 20 lety můžete vidět, jak komunistická civilizace byla velice vyspělá. Měla zde takovéto krásné vypínače na světlo. Bohužel světla se nám přímo nedochovaly, ale můžete si všimnout postele krásného vytapetování růžovým vzorkem. Právě se nacházíme před rekreačním střediskem, kam se sovětští vojáci chodili bavit a ozdravovat. Kalinka,
Dobře zachovalou malbu na stěně. Zde si můžete povšimnout známého zajíce ze seriálu Jen počkej zajíci. A když se podíváme tamhle, tak tam můžeme spatřit jídelní okénko, takže se pravděpodobně nacházíme v jídelně. Takže to je z dnešní reportáže vše. Do Milovice určitě ještě jednou podíváme. Za Firosov studio Filip Blažek. Slyšenou. Viděnou. Viděnou.